Takže dobrý den, já si vás dovolím přivítat u poslední přednášky z cyklu 1620 Cesta k porážce. Je to vlastně cyklus, který běžel v městské knihovně v předchozích týdnech a měsících. Přede mnou tady mluvil pan kolega Otakar Foltín, který vám vlastně představil bitvu na Bílé hoře jako takovou, zbavenou nánosu mýtů a dezinterpretací. A já na něj svým způsobem budu vlastně volně navazovat, protože se budu zabývat druhým životem bitvy na Bílé hoře. Jenom bych dodala, že vlastně tento cyklus běží paralelně s cyklem přednášek v Rakovnickém muzeu, kde budu mluvit pozítří. Dnes vám vlastně nabídnu takovou stručnější, sevřenější, přehlednější verzi druhého života bitvy na Bílé hoře a pozítří v Rakovníku se vlastně pustím i do těch nejnovějších výkladů, interpretací, pohledů na Bílou horu, kterou vlastně nepřinesl ten předchozí 400letý vývoj, ale který vlastně přinesly poslední dny, týdny, měsíce, protože tím, jak máme 400leté výročí téhleté události, tak se samozřejmě znova stala předmětem veřejné diskuze. Pokud jde o ten náš dnešní pohled na tohle téma, tak tady bych jenom předeslala důležitou věc, že vlastně každá opravdu významná historická událost má dva životy. Ten jeden život, to je vlastně ta událost sama. Ale v momentě, kdy proběhne, tak se na ní začnou nabalovat nejrůznější další pohledy, které ji nějakým způsobem dávají větší či menší smysl, které ji zasazují do nejrůznějších kontextů, nabízejí nejrůznější kauzální zřetězení toho, proč se stalo právě to, co se stalo. Pokud bychom zůstali u prvního života bitvy na Bílé hoře, tak to je vlastně to, co vám nabídl kolega Foltín, to je ta událost sama. Příběh o tom, že jaksi jedna strana vyhrála, druhá byla poražena a skončilo v podstatě minimálně tedy v politickém smyslu stavovské povstání touto bitvou. No a my se dnes tedy vydáme dál, vydáme se za 8. listopad 1620, ale ještě než tak učiníme, tak se vlastně podíváme na tu událost samotnou. Tohle je jedno z jejich nejpřehlednějších vyjádření. Můžete tam v podstatě vidět v několika fázích tu událost, včetně toho, co jí předcházelo. Když se podíváte na to rozdělení, tak vlastně z vašeho pohledu vlevo nahoře s podpísmenem A a posléze pod písmenem B vidíte ty předchozí události, to znamená vlastně i boje u Rakovníka, postup vlastně císařsko-ligistické armády ku Praze. No a když se podíváme z vašeho pohledu dolů, doleva, tak vlastně na tomto třetím obrázku označeném písmenkem C uvidíte při jeho horním okraji jednu věc, kterou už potom budeme vídat pořád. A to je v podstatě ikonická silueta letohrádku Hvězda, která samozřejmě s vizuálním uchopením téhleté bitvy bude už trvale spojená. Vidíme tam vlastně i zeď obory Hvězda a vidíme tam vlastně tu rozhodující fázi bitvy na Bílé hoře, po které už tedy následuje jenom to, co vidíme z vašeho pohledu vpravo dole, to znamená vlastně postup vítězných spojených armád císařské a ligistické do Prahy a vlastně obsazení Prahy těmito vojsky. Takže tohle je to, co se odehrálo v posledních říjnových a v prvních listopadových dnech roku 1620. A teď, jakým způsobem to vlastně už současníci a posléze i další generace uchopovali. Já jsem tady záměrně dala do kontrastu dva obrázky. Ten první, to je vyobrazení vlastně z pamětí současníka, z pamětí člověka, který byl téměř u všeho důležitého, co se tady v první polovině 17. století odehrálo. Byl to šlechtic Jindřich Michal Hýzerle z Chodů, autor velmi pozoruhodných pamětí, které jsou ilustrované. A byť jsou to, jak vidíte, takové poměrně neumělé ilustrace, tak celkem věrně s ohledem třeba na terén a na pozice útočící armády císařské, tam vlastně vidíme, co se na Bílé hoře odehrávalo. Dole vidíte vlastně dělostřelecké baterie, vidíte vlastně i ten terén, kdy císařští a ligisté útočí do kopce. A taky tam opět vidíte tedy ikonickou siluetu letohrádku Hvězda, který v té době ještě vypadal jinak, protože neměl tu střechu tak, jako ji má dnes, ale měl tam vlastně takovou tu věžičku nahoře. No a před ním se tedy vyne zeď obory Hvězda, přes kterou se pokoušejí vlastně dostat do bezpečí poslední Moravané, ke kterým se také dostaneme v zápětí. No a to je to druhé vyobrazení. Tady vidíte ten kontrast, vidíte tady vlastně ten obrovský posun, ke kterému došlo
mezi 20. lety 17. století, kdy byla tahle ta událost ještě v živé paměti, a mezi 19. stoletím, respektive jeho druhou polovinou, protože to vyobrazení, které tam vidíte, pochází vlastně z knihy, kterou ilustroval mimo jiné Venceslav Černý, to je autor této ilustrace. Ta kniha vlastně Obrázkové dějiny národa českého vyšla v roce 1848 a vlastně nabídla takový obraz české minulosti, který svým způsobem vlastně petrifikoval i některé národní mýty, například takovéto velmi ostentativní zdůrazňování Bílé hory jakožto vrcholného téměř martyrologického bodu českých dějin, jakožto porážky, která je ale tak významná a v uvozovkách vlastně tak slavná, že je třeba si ji připomínat. I ve smyslu některých zažitých motivů, a tím nejsilnějším z nich je samozřejmě mýtus tedy o posledních Moravanech, kteří měli padnout u zdi Letohrádku Hvězda do posledního muže. Jak už jste slyšeli na minulé přednášce kolegy Foltýna, tak byl to sice pluk naverbovaný za peníze moravských stavů, ale Moravané v něm rozhodně tedy asi nepřevládali podle dostupných informací. To byli žoldnéři jaksi ze všech možných okolních zemí. A zároveň je taky dobré připomenout, že ten moravský pěší pluk se v rozhodující fázi bitvy dostal do velmi nešťastné pozice, nikoli tedy přímo u Letohrádku Hvězda, jak ho vidíme tady, ale u zdi obory Hvězda. Dostal se vlastně na místo, odkud neviděli ti vojáci, jak se bitva vyvíjí, a tudíž vlastně neutekli. Jednak neměli kam, protože zády vlastně měli tu zeď obory Hvězda, a jednak samozřejmě trošku i ztratili přehled o tom, co se odehrává na bojišti, kam oni sami neviděli, takže část z nich skutečně byla pobita, část se vzdala, jejich velitel hrabě Jindřich Šlik, vzdálený příbuzný posléze popraveného Jáchyma Ondřeje Šlika, také padl do zajetí a posléze tedy přestoupil ke katolictví a udělal velmi zajímavou kariéru v císařských službách. Já to připomínám z toho důvodu, že ne všichni padli do posledního muže, jak se často vlastně zdůrazňuje v nejrůznějších jaksi vizuálních zpracováních téhleté události, ale třeba i v historické beletrii, nebo v písních, nebo v básnických textech. Připomeňme třeba Karla Kryla a mnohé další. Ale samozřejmě, jak si ta síla toho muže, který opravdu do poslední chvíle jak si bojuje za tu správnou věc, ta fungovala vlastně od 19. století až prakticky do současnosti vždy velmi silně. Tady na té ilustraci od Venceslava Černého právě vidíme ještě určité velmi kreativní zacházení s tím mýtem, kdy ti poslední Moravané nejsou umístěni tam, kde doopravdy byli, to znamená ke zdi obory, ale jsou až přímo u Letohrádku. Ty důvody jsou zjevné, je to vnímáno nepochybně jako estetičtější záležitost, ten Letohrádek za nimi, než jenom tedy nějaká oprýskaná zeď. Jinak samozřejmě, kdybychom si chtěli detailně analyzovat to vyobrazení, tak tam najdeme i motivy, které se při zobrazování bitevních událostí v podstatě od středověku až minimálně po první světovou válku používaly vždy, protože jsou velmi silné a velmi působivé. To nejsou tedy jenom jaksi mrtví vojáci, mrtví lidé, mrtví muži, ale jsou to i mrtví koně. Když se podíváte na toho padlého koně v popředí toho obrázku, tak je vlastně zjevné, že jaksi síla vyznění toho výjevu je o to mohutnější, že je tam vlastně tedy jaksi i to zbytečně zabité zvíře. Když si připomeneme třeba Šrámkovu báseň Raport, tak je, myslím, hned jasné, o co tady jde, o to, že vlastně vyznění takovéto události je ještě daleko silnější, když se přidají motivy tohoto druhu. Takže tolik jenom o tom, kam vlastně se posunul ten nejslavnější motiv spojovaný s bitvou na Bílé hoře od 17. do 19. století. A teď se ještě u posledních Moravanů na chviličku zastavíme. Ta legenda o Šlikově moravském pěším pluku byla spodobněna, znázorněna mnohokrát. To, co jsem sem zařadila v případě tohoto slajdu, to jsou pohlednice. A význam pohlednic je dobré nepodceňovat, když se člověk zabývá výzkumem historické paměti, protože tady vlastně můžete vidět
že takové ty velké olejomalby nebo případně v podstatě ilustrace, knižní ilustrace, to byla věc, která byla přece jenom vyhrazena jenom určité omezené části publika. Ne každý si mohl dojít na výstavu, ne každý v podstatě měl peníze na to, aby si koupil drahou ilustrovanou knihu, ale barvotisková jednoduchá pohlednice, která stála velmi málo, tak tu si mohl opravdu pořídit každý. Takže v obrovských nákladech vycházely vlastně tyto pohlednice, které v podstatě jenom zase reprodukují nějaký zažitý vizuální obraz Bílé hory. A tady samozřejmě v obou případech jsou to dvě různé varianty, tedy posledních Moravanů takzvaných. Takže vidíte, je tam včetně tedy plukovníka Šlika. Byť nejsou zase tedy klasicky u té zdi, ale stojí tam vlastně poměrně jakoby volně na tom bojišti, ale zase z hlediska nějakého estetického účinku, to sice neodpovídá historické realitě, ale působí to velmi sugestivně. No a všimněte si, že vlastně v obou případech je tam zase ta ikonická silueta Letohrádku Hvězda, respektive tedy jeho střechy, která sice vypadá v tomhle případě jinak, než vypadala v roce 1620, ale to pozorovateli nevadilo, protože on už samozřejmě Letohrádek Hvězda znal v této podobě. Zejména na té spodní pohlednici se ten Letohrádek opravdu jaksi tyčí až do takové monstrózní výše, takže tam činí jako takové vlastně velmi silné sugestivní memento. Pokud jde vlastně o ten obraz posledních Moravanů v nějakých písemných pramenech, tak tady je vlastně dobré dodat, že si toho poprvé vlastně všiml už Tomáš Pešina z Čechorodu, když se zastavíme u těch barokních dějepisců, také Jan František Beckovský a samozřejmě posléze, zejména v průběhu 19. století, mnoho dalších autorů, zejména tedy po roce 1848, kdy se pozornost obracela od takových etap českých dějin, jako je třeba Karlova doba nebo doba Rudolfa II., kterým se věnovala více pozornost v první polovině 19. století, tak v té druhé přece jenom to bylo husitství, Bílá hora a podobné jaksi vypjatější momenty. Je to velmi častý námět v literatuře a zejména v poezii 19. a počátku 20. století. Já jsem si dovolila na tenhle slide ještě zařadit vlastně odkaz na jeden svůj článek, kde se vysloveně zabývám tou vizualizací bitvy na Bílé hoře a tím, jak vlastně v oblasti ikonografie se s těmito obrazovými symboly zachází, tak to spíš pro případ, že by někoho z vás zajímaly ještě větší podrobnosti, než k jakým se můžeme dostat v rámci té dnešní přednášky. Tohle jenom spíš na určité dotvoření té situace bezprostředně po Bílé hoře, protože zase je dobré připomenout, že ne všechno z hlediska jaksi reprezentací bělohorské bitvy se soustředí jenom k posledním Moravanům nebo jenom k průběhu bitvy. Občas se tam objevuje samozřejmě i motiv osudu takzvaného zimního krále Fridricha Falckého. Tady je spodobněn z částí dětí. Posléze těch dětí se narodilo ještě několik, ale to už bylo poté, co Fridrich Falský a Alžběta Stuartovna vlastně odešli do exilu, ze kterého se prakticky tedy už nikdy nevrátili, ale samozřejmě zase ten odchod zimního krále, takový ten jeho poslední pokus vyjet na bojiště, ale vlastně i ten motiv, že tedy v době bitvy obědval, tak to se často vlastně objevuje v literatuře a částečně právě i ve výtvarném umění. Na druhou stranu je potřeba dodat, že on dělal to, co by jaksi správný král měl dělat, hledal v podstatě diplomatickou podporu, pomoc vlastně ze zahraničí a samozřejmě, že ten pokus potom zachránit tu již prohranou bitvu se samozřejmě musel míjet účinkem. No a když se podíváme na ten obraz Bílé hory v historické paměti jako na celek, tak je dobré zdůraznit ještě jednu věc, že ono nejde vlastně jenom o ten obraz bitvy. Ono jde v podstatě velmi silně také o to, co následovalo, o to, co se dá prezentovat vlastně jako bezprostřední důsledek téhle události, což samozřejmě jsou takové věci, jako je odchod velmi významné části českých evangelíků do exilu, ale také je to téma samozřejmě konfiskací a nejrůznějších dalších postihů. No ale zřejmě v té jaksi nejkoncentrovanější podobě je to pochopitelně staroměstská exekuce. To znamená poprava 27 mužů, které bych neoznačovala za vůdce stavovského povstání, spíše za jeho reprezentanty, protože když se podíváme vlastně na jejich složení, tak velmi rychle zjistíme, že z těch opravdu aktivních vůdců jich tam opravdu bylo naprosté minimum z těch 27 popravených. Nepochybně mezi vůdce povstání patřil hned první popravený Jáchym Ondřej Šlik nebo hned druhý v pořadí popravený
Václav Budovec Budova. U těch ostatních se o tom dá s úspěchem do větší či menší míry pochybovat. Nesporně bychom za jednoho z velmi aktivních aktérů povstání mohli pokládat třeba Bohuslava z Michalovic, určitě také Jana Jesenia, ale u mnoha dalších, zejména tedy u těch měšťanů, se o tom dá pochybovat velmi úspěšně, protože to jsou často lidé, kteří prostě jenom byli ve špatnou dobu na špatném místě. Například zastávali tedy úřad v rámci správy některého města v době, kdy tedy byl králem Fridrich Falcký, aniž by se sami třeba nějak radikálně aktivně projevili nebo provinili proti vlastně habsburskému panovníkovi. Když se podíváme na to vyobrazení staroměstské exekuce zde, tak je to vlastně ještě takové dokumentární zachycení, protože je to samozřejmě dobový výjev, který velmi dobře pracuje vlastně s dobovými pražskými reáliemi. Vidíme tam vlastně takový jakoby věnec událostí, který rámuje ten hlavní výjev, kterým je tedy už samozřejmě vlastní staroměstská exekuce. Nahoře vlastně v té řadě, kdybychom to vzali odleva doprava, tak vlastně vidíte v podstatě odsouzené, kteří jsou vezeni na Pražský hrad, protože oni byli částečně vězněni tam, ale částečně i v městských věznicích v rámci Prahy, ale byli tam odvezeni posléze, když jim byl přečten rozsudek. Pak je tam vlastně to čtení rozsudku na tom centrálním výjevu v té horní řadě. Na tom úplně vpravo už jsou tedy manželky a děti odsouzených, kteří prosí vlastně o milost knížete Karla z Lichtenštejna, což byl předseda soudního tribunálu nad povstalci. A potom zase z vašeho pohledu vlevo uprostřed je obrázek, kde jsou tedy ti v té době již odsouzení vezení z Pražského hradu vlastně na staroměstskou radnici, kde přečkali noc před popravou. No a pak tam máme tedy ten centrální výjev popravy a zase z vašeho pohledu vpravo uprostřed je vlastně Karlův most a staroměstská mostecká věž, kde je vlastně vystaveno 12 hlav vybraných popravených, které tam byly tedy značně dlouho. Jedna z nich byla tedy sejmuta o něco dříve, ale ty další až vlastně v roce 1631 v době saského vpádu do Prahy, za kterým přišli i exulanti, kteří ty hlavy pietně pochovali a dodnes nevíme kde. Když se ještě podíváme na ty dva další menší výjevy, tak úplně vlastně vlevo dole vidíme čtvrcení těla Jana Jesenia, jehož trest smrti byl zostřen právě tím, že posmrtně byl ještě rozčtvrcen, a potom úplně vlastně zase vpravo dole vidíme vymrskávání některých odsouzených z Prahy. To jsou lidé, kteří se z pohledu vlastně té soudní moci provinili méně než ti popravení, takže byli odsouzeni jenom k vypovězení z království. Předtím byli někteří z nich zmrskáni a jeden z nich byl na 2 hodiny přibit za jazyk k šibenici. Poté tedy Kat Mydlář mu ten hřeb z toho jazyka uvolnil a také vlastně ho jaksi odvezli mimo město a vypověděli z Českého království. Takže i tento člověk přibitý za jazyk k šibenici tam je spodobněn vlastně v tom, na tom obrázku úplně vpravo dole. No a ten centrální výjev, to už je tedy vlastně poprava na staroměstském náměstí, na tom jaksi vysokém lešení postaveném k tomuto účelu. A když se na to podíváme na celé, tak vlastně tedy vidíme, že je to takové jakoby co nejpřesněji zdokumentováno, tak, aby to jaksi vystihovalo tu konkrétní událost a všechno, co tedy následovalo bezprostředně před ní a co tedy předcházelo bezprostředně před ní a následovalo bezprostředně po ní. No ovšem i vlastně s tím motivem staroměstské exekuce, která samozřejmě byla vnímána jako naprostá devastace českého společenského a intelektuálního života, protože přece jenom ten počet popravených i na tehdejší Evropu byl vysoce nadstandardní, tak v zásadě můžeme vidět, jak s tím tedy zacházeli soudobí pozorovatelé, kteří neznali pražské reálie a kteří tedy se pohybovali mimo České království. Tohle je soudobí zahraniční leták, kde historické realitě neodpovídá téměř nic. Všimněte si, že sice se tam různě popravuje čtvrtí, přibíjejí se useknuté ruce na jakýsi sloup, ale celé se to odehrává v podstatě za hradbami města, protože ten autor tohoto výjevu zřejmě předpokládal, že podobná poprava by se nemohla odehrávat ve městě, jelikož popraviště tradičně byly mimo město za hradbami, takže tam lokalizoval vlastně i tenhle ten výjev. Ale proč o tom mluvím, když to příliš jaksi neodpovídá realitě? Je to hezká ukázka toho, jak fungovala dobová raněnovověká média. Když se něco podobného odehrálo, tak v podstatě i v zahraničí
to velmi silně fungovalo, velmi silně rezonovalo. Takže vlastně zvěst o tom, jakým způsobem byli tedy potrestáni povstalci, jak byli jaksi masivně a v některých případech i velmi krutě popraveni, tak to se v podstatě dostávalo jaksi i k recipientům v jiných evropských zemích. A samozřejmě, že to velmi silně a velmi dlouho tedy rezonovalo i v české historické paměti, aby to vlastně bylo i určitým propagandistickým způsobem posléze využíváno. No a teď už jsme opět tedy ve druhé polovině 19. století a vidíme v podstatě tedy výjev, který zachycuje staroměstskou exekuci. Není tam jaksi příliš podstatné to, co se odehrává na tom vlastním popravišti, ale spíše to, co se odehrává pod ním, protože vlastně z výrazů tváří, z gest, z toho, jak se tváří ti diváci, kteří přišli na popravu, přesně poznáte, kdo je katolík, kdo je evangelík, kdo jaksi soucítí s těmi popravovanými, kdo naopak jaksi se ze zarostním učiněním přišel podívat na jejich smrt. Takže je to vlastně taková zajímavá plejáda lidských výrazů, lidských tváří, lidských reakcí na tuto velmi vypjatou událost. Takže každý, kdo se podíval na tuhletu knižní ilustraci, tak vlastně mohl nějakým způsobem se cítit osloven možná spíše tím, jak se tváří ti lidé pod popravištěm, než tím, co se děje na popravišti. Je to neuvěřitelně vděčné téma, zejména ve druhé polovině 19. a na začátku 20. století a zase si to můžeme dokumentovat tady. Tohle je jiný autor, je to Adolf Liebscher, tam to byl Venceslav Černý a tady vlastně vidíme úplně stejný výjev, jenom trošku neuměleji pojednaný, protože v podstatě zase jde tedy o takovou dobovou barvotiskovou pohlednici, která vlastně dokázala k velice širokému okruhu příjemců komunikovat nějakou informaci, v tomhle případě tedy informace o tom, jak probíhala, jak vypadala staroměstská exekuce a jak, řekněme, sugestivně byla prožívána lidmi, kteří se na ní přišli podívat. No a abychom se tedy ještě vrátili k tomu, jak ten motiv staroměstské exekuce funguje v nejnovější době, tak já si dovolím připomenout jednu událost z června roku 2011, kdy od staroměstské exekuce uplynulo rovných 390 let. A je dobré připomenout, že jak vlastně Bílá hora, tak staroměstská exekuce, to jsou události, ke kterým se nějakým způsobem vlastně vztahuje i současná politická reprezentace. Takže vždy ve výroční den staroměstské exekuce pražský primátor, ale i zástupci parlamentu a senátu tradičně jak si položí buď osobně nebo v zastoupení věnce na místo, kde stálo v červnu 1621 popraviště na staroměstském náměstí a pronesou tam nějaké projevy, které většinou se už pokoušejí vlastně ten motiv Bílé hory, staroměstské exekuce, důsledků Bílé hory, 30-leté války nějak aktualizovat, nějak s ním vlastně zacházet v tom smyslu, aby to jaksi fungovalo ve vazbě na současnost. No a samozřejmě, že tento vztahování se k té minulosti staré v podstatě téměř 4 století je určitý problém, protože celá řada dnešních politických reprezentantů, i když by třeba upřímně chtěli, tak příliš neví, jak se k tomu vlastně postavit. Takže často se třeba objevují na tom místě v červnu každého roku věnce s nápisem Památce popravených za svobodu, což je takový, řekněme, nejuniverzálnější, nejobecnější text, který se vlastně v téhle souvislosti asi dá použít. Někdy jsme svědky toho, kdybychom analyzovali projevy, které tam třeba zaznívaly v posledních letech, že někdo se vlastně vztahuje k takovému tomu protestantskému výkladu českých dějin, že tedy Bílá hora je samozřejmě naprosto zásadní zlom českého vývoje, že je to v podstatě ztráta české samostatnosti, což samozřejmě tedy není, že jo, protože Habsburská dynastie tady vládla od roku 1526 a i ten Ferdinand Štýrský, proti kterému se čeští evangelíci ve stavovském povstání postavili, tak to byl člověk, který byl předtím zcela legitimně zvolen králem těmi samými, kteří se proti němu potom postavili. Takže můžeme se vlastně setkat v těch projevech z posledních let vlastně s takovým výkladem, který vyloženě tedy petrifikuje ten pohled 19. století v tom smyslu, že tedy jaksi neštěstí, největší národní katastrofa a posléze tedy 300 let úpění pod Habsburskou nadvládou. Občas vlastně, když jsem analyzovala některé z těch projevů, tak jsem zjišťovala, že se tam třeba klade určitá paralela mezi situaci
po Bílé hoře a mezi situaci třeba mezi únorem 48 a listopadem 89, jako stejná doba nesvobody jako pobělohorská, tak stejná doba nesvobody jako vlastně předlistopadová. Samozřejmě, že jsou to příměry, které jsou notně přitažené za vlasy, ale to už je v podstatě jaksi jedna z charakteristik české historie, že se k ní politici v nejrůznějších dobách vztahují nejrůznějším způsobem, vykládají zcela účelově. Bylo by asi zpozdilé se nad tím pohoršovat, protože dějiny vždycky představovaly politikům, ale je dobré to znát, je dobré to analyzovat a je dobré si i uvědomovat, jak naivní někdy tyhle ty aktualizace jsou. Nicméně, co se děje tady na té fotografii z června 2011? Odehrává se tady vlastně na první pohled jakási oprava dlažby, ale to nejsou dlaždiči, ti muži, kteří tam klečí, to jsou členové umělecké skupiny z toho ven, kteří jako jednu ze svých mnoha akcí ve veřejném prostoru udělali to, že v červnu 2011 v podstatě vytrhali část dlažby a vyskládali tam do té dlažby 28. kříž. Nikdo si toho nevšiml. Den poté, vlastně, co se to stalo, nebo tuším dva dny poté, co se to stalo, tak tam proběhla ta pietní akce, která tam probíhá každoročně. Všichni tam jaksi položili věnce, odříkali projevy a teprve následně si povšimli, že se jim pod nohama něco změnilo, že tam mají jeden křížek navíc, že tam není 27 křížů za 27 popravených, ale že je tam prostě jeden navíc. Ta událost následně tady proběhla samozřejmě televizním zpravodajstvím, psalo se o tom, otevřela se otázka, co to mělo celé znamenat. A ti, kteří to tedy udělali, členové skupiny z toho ven to vysvětlovali, zdůrazňovali, že vlastně šlo tedy o to, že těch popravených původně mělo být o jednoho víc, že ten 28., který byl také odsouzen k trestu smrti, spáchal sebevraždu, takže se výkonu toho rozsudku tímto způsobem vyhnul, ovšem ta poprava byla následně vykonána na jeho mrtvém těle, on byl posmrtně sťat a rozčtvrcen. A co je na tom nejzajímavější, tak tento muž opravdu patřil k velmi aktivním aktérům stavovského povstání. To nebyl někdo, kdo by tam byl popraven v uvozovkách do počtu jenom proto, že prostě neměl dostatečně vlivné přímluvce, kteří by mu pomohli, ale byl to člověk, který opravdu se velmi aktivně účastnil stavovského povstání. Byl to přední pražský právník, člen Jednoty bratrské, Martin Fruwein z Podolí, a pokud by kohokoliv z vás zajímaly detailnější, podrobnější informace k osudu tohoto muže, tak jsem si tam zase dovolila vlastně na tom slajdu dát odkaz na studii, kterou jsem o něm napsala, a momentálně tedy o něm natáčíme film, takové vlastně dokudrama, které vzniká v České televizi a bude mít premiéru. Doufejme, že se to podaří načasovat přesně ve výroční den jeho sebevraždy, to znamená začátkem června příštího roku, začátkem června roku 2021 ke 400. výročí staroměstské exekuce. Pokud jde vlastně o to současné vztahování se ke staroměstské exekuci, tak já bych jenom připomněla to, co se potom odehrálo ještě v létě roku 2011. V Praze proběhla taková docela zajímavá veřejná debata, co s tím 28. křížem, jestli tam má zůstat nebo ne. Má. Někteří historici, včetně mě, se vyslovili pro to, že by tam zůstat měl, protože je to vlastně zajímavá ukázka toho, jakým způsobem můžeme transformovat historickou paměť v současnosti, jak můžeme vlastně některé věci nahlížet trošku jinak, než jak jsme se na ně dívali 400 let, protože upřímně řečeno, Martin Fruwein opravdu byl aktivní účastník povstání a byť nebyl sťat na tom místě jako jeho ideoví souputníci, tak nepochybně jaksi to, že byl odsouzen také k trestu smrti, byť tedy spáchal sebevraždu, tak vlastně naznačuje, že opravdu jaksi do této skupiny lidí velmi aktivně se vymezujících protikatolicky a protihabsbursky patřil. No a ten 28. kříž už tam dneska nenajdete, protože po určitých diskuzích, které probíhaly na úrovni pražského magistrátu a i na některých jiných úrovních, došlo nakonec k tomu, že technická správa komunikací ho v tichosti odstranila a ještě tedy jako zkonstatovala, že pošle účet za opravu dlažby těm aktérům, kteří to tam vyvolali. Dodnes nevím, jak to dopadlo, ale fakt je ten, že 28. kříž už tam není a je to vlastně svým způsobem škoda, protože zase jsme jenom prokázali, že se na dějiny díváme jako na něco trvale zakonzervovaného, co už není možno nějakým způsobem v tom veřejném prostoru jak si uchopovat nově, zajímavě, možná i provokativně. Myslím, že je to docela škoda.
Teď se podíváme na některé obecnější charakteristiky Bílé hory a jejich důsledků. Já jsem to nazvala Bílá hora jako trvalý symbol národní tragédie. Je to něco, co se vlastně docela zajímavě opět projevuje, zejména v té oblasti vizualizace téhle události. Vidíte tam vlastně od Mikuláše Alše karlštejnského Havrana, což je vlastně takové vypodobnění Bílé hory, kde máte suchý strom, na tom tedy sedí ten Havran. A zase opět ikonická silueta Letohrádku Hvězda a krvavé zapadající slunce vlastně za ním. Ten výjev má pro každého, kdo tuší něco o bitvě na Bílé hoře, možná daleko větší sílu, než kdyby tam ležely hromady mrtvol, vojáků, koní a dalších, protože vlastně se tady komunikuje směrem k divákovi ten symbol. Ta prázdnota, ta tísnivost, to, co je vlastně v tomhletom výjevu přítomno, působí, myslím, velice, velice silně pro každého, kdo v rámcově tuší, co vlastně symbolizuje ten Letohrádek v tomto pojetí. No a vedle, aby jsme naopak tedy k tomu použili nějaký kontrast a byli doslovnější, tak to je pohlednice opět, která pochází z cyklu Habsburkové Řím a národ český. Je to cyklus pohlednic, který byl vydáván za první republiky a je to takové velmi odvážné brojení proti Habsburkům, což opravdu tedy ve 20. letech 20. století bylo velmi statečné. Každopádně vidíte, že vlastně i v období první republiky, v době, kdy už Československo mělo svou samostatnost, v době, kdy Habsburská monarchie se už dávno rozpadla, tak pořád tady vlastně ještě fungovalo určité symbolické vyjadřování Bílé hory jako velké tragédie, protože ono to mělo zajímavé vlastně aktuální přesahy. Přesahy tedy v tom smyslu, že bylo možno se na základě téhle historické zkušenosti velmi ostře vymezovat proti katolické církvi, což je tady vyjádřeno vlastně tím jezuitou. Takže jezuita vlastně se zdraví s vítězem z Bílé hory, ten důstojník má tasenou šavli a ten jezuita bych téměř řekla, že má tasený krucifix v ruce. A je to vlastně zase určité konzervování takového toho obrazu, který byl přítomen samozřejmě i v historické beletrii, asi nejsilněji samozřejmě v románu Aloise Jiráska Temno, i když tady je potřeba stále zdůrazňovat, že román Temno není nějakým vyjádřením Jiráskovy nechuti k českému baroku, protože Jirásek byl jedním z největších znalců českého baroka, ale je to pouze jaksi vyjádření Jiráskova vidění jedné etapy pobělohorského vývoje, a sice období vlády Karla VI., kdy skutečně došlo k zintenzivněnému pronásledování českých nekatolíků. Někdy se mluví přímo o karolínské fázi rekatolizace a román Temno se vlastně odehrává mezi léty 1723 a 1729, mezi korunovací Karla VI. A mezi svatořečením Jana Nepomuckého. Takže je to příběh, který je lokalizován do zcela konkrétní doby a nepochybně ani sám Alois Jirásek si ani na chvilku nemyslel, že by se jako Temno měla označovat celá pobělohorská éra, i když on sám byl svědkem toho ještě za svého života, jak se vlastně ten výraz Temno rozšiřuje, posouvá, jak volně s ním zachází vlastně politizující publicistika a dokonce on sám ke stáru na sklonku svého života byl vyzýván k tomu, že když už teď tady máme samostatné Československo, že by měl napsat ještě jeden román a pojmenovat ho Jasno. Naštěstí to neudělal. Tak. No a teď se podíváme na komemoraci vlastně toho bělohorského tématu v období první republiky. Tohle to je dobová fotografie, kde zase, když se podíváte na tom, bohužel poměrně nekvalitním snímku na ty aktéry, tak tam vidíte samozřejmě Tomáše Garrigua Masaryka, Aloise Rašína, ale třeba taky Izidora Zahradníka a některé další osobnosti první republiky a oni vlastně stojí na místě někdejšího staroměstského popraviště, toho lešení, tedy na kterém proběhla staroměstská exekuce a kladou tam tedy věnce. Existují ještě jiné dobové fotografie z toho, jakým způsobem si vlastně politická elita první republiky připomínala staroměstskou exekuci, takže existuje třeba jeden výjev, kde oni nesou takový transparent, kde je napsáno, že si připomínají památku prvních padlých za Československou republiku, takže vidíte, jak účelově vlastně v rámci druhého života Bílé hory a staroměstské exekuce bylo zacházeno vlastně s památkou, tedy těch 27 popravených ze staroměstského náměstí byly prezentováni vlastně tedy jako první padlí za tu budoucí samostatnost. No a současně
skutečně vlastně v období první republiky se už setkáváme s kritikou takové té české záliby v neustálém připomínání onoho 300letého úpění. Karel Čapek ve své válce z Mloky si z toho v podstatě dělá velmi otevřeně legraci. Voskovec a Werich se do toho trefovali také. Takže vidíte, že vlastně takový ten jednostranný výklad, který v podstatě má své kořeny hluboko v 19. století, se už za první republiky dočkával poměrně kritického přehodnocování. Samozřejmě, že v 19. století tento pohled na Bílou horu a na její následky, jakožto na opravdu jaksi zásadní tragédii českých dějin, měl svoji logiku, protože pro tehdejší českou politickou reprezentaci a zejména pro její mladočeskou část to byl způsob, jak se vlastně vymezovat proti Vídni, jak vlastně formulovat český politický program, jak zdůrazňovat, že se tady odehrála nějaká tragédie, která vlastně spočívala mimo jiné vlastně v devastaci politické reprezentace 17. století a že je tedy potřeba vlastně tohleto trauma a tuhletu událost odčiňovat. S tím ale samozřejmě souvisí i to, že vlastně ten český narrativ Bílé hory je propojen s tím, že český narrativ Bílé hory je propojen v podstatě s tím, že je to vlastně výklad, který stotožňuje vlastně ten příběh českých dějin pouze s jednou stranou toho konfliktu. Kdybychom použili dnešní formulaci a dnešní výrazivo, tak bychom o stavovském povstání museli mluvit jako o občanské válce. To byl vlastně střet dvou navzájem jaksi antagonistických skupin obyvatelstva, té většinové evangelické a té menšinové katolické, která samozřejmě podporovala legitimně zvoleného panovníka. A můžeme se v podstatě i dnes setkat někdy s tím výkladem, že když si Ferdinanda zvolili, že si ho také mohli odvolat, což je sice roztomilé, ale z hlediska tehdejšího právního myšlení je to věc, která se jaksi totálně míjí s tehdejším právním uvažováním. A to dokonce i v případě, že vezmeme v úvahu teorie monarchomachismu, které vlastně hovořily tedy o tom, že za určitých okolností se může podaný postavit proti svému panovníkovi, pokud tento panovník se stane tyranem, pokud porušuje zákony, pokud v podstatě se tedy chová tak, že vlastně porušuje jaksi tu část v uvozovkách společenské smlouvy, která vlastně byla nastolena tím, že on byl svými podanými zvolen panovníkem. Kdybychom se pouštili do detailů tohoto výkladu, tak bychom si museli vzít na pomoc Jana Jesenia, který asi byl takovým největším monarchomachem v českém prostředí. Já se na tyhle záležitosti detailněji zaměřím v té přednášce pro Rakovník, která bude konána pozítří. A dnes tady budeme ještě pokračovat v těch dalších jaksi kontextech druhého života Bílé hory. Ve smyslu tedy připomenutí toho, jak bělohorské motivy fungovaly v umění 19. a 20. století. Je dobré dodat, že samozřejmě zatím jsme se dotkli hlavně výtvarného umění, ale Bílá hora velmi silně funguje v oblasti poezie. Zatímco třeba taková ta historizující poezie, která se zabývala husitstvím, je spíše epická, je spíše o příbězích, tak ta poezie věnovaná Bílé hoře je spíše lirická, je spíše o pocitech, je spíše o vědomí jakéhosi zmarnění, jakési rezignace, pokud jde tedy potom o ten pobělohorský vývoj. A existuje docela zajímavá antologie těchto textů, kterou připravil paradoxně tedy historik, nikoli umělec, ale historik Jaroslav Verštat. Nazval to Bělohorské motivy, jubilejní antologie z české poezie. Není tam zdaleka všechno. Nejsou tam třeba texty Karla Hynka Máchy, který také v jedné básni se zaobírá Bílou horou. Ale je to přece jenom docela reprezentativní výběr vlastně z básní 19. a počínajícího 20. století od autorů, kteří se té Bílé hory tak či onak dotkli. Velmi často se tam opakuje motiv posledních Moravanů. Je tam třeba zařazena báseň nazvaná Hrabě Šlik, která je samozřejmě o tom, že všichni včetně svého velitele padnou do posledního muže. Takže tolik alespoň velmi stručně k poezii a potom samozřejmě Bílá hora je obrovským tématem pro historickou beletrii.
z těch románů já bych připomněla aspoň Zikmunda Wintra, mistra Kampána, a potom zase na opačném pólu takového spíše prokatolického pohledu na věc Jaroslava Durycha, jeho román Bloudění, větší valštinská trilogie, a pak v podstatě i by se dalo zmínit Requiem, menší valštinská trilogie. Kdybychom opustili období první poloviny 20. století, tak z 60. let se dá připomenout třeba Karel Michal a jeho kniha Čest a sláva, která je daleko známější ve svém filmovém zpracování. Režíroval to Hynek Bočan a ten film, který měl premiéru v roce 1968, poté putoval do Trezoru a obnovenou premiéru měl až vlastně v roce 1990, až tedy po listopadu 89. Je to i z toho důvodu, že samozřejmě tam najdeme některé velmi jaksi silné aktualizační přístupy vztahování se vlastně člověka, který žije svůj malý soukromý život, k velkým dějinám, vlastně i určitá kolize člověka tedy s velkými dějinami a tragické následky, které z toho vzejdou. Samozřejmě, že autoři historické beletrie občas naráželi na to, že Bílá hora jim přímo servírovala některé paralely k jejich současnosti. Takže když Karel Pecka psal román Štěpení, tak toho naprosto cíleně využil. A je to román, který se odehrává vlastně ve dvou časových rovinách. Je to příběh vlastně člověka, který řeší otázku exilu, odchodu tedy do ciziny v době po Bílé hoře, a člověka, který totéž vlastně řeší po srpnu 1968. A vlastně ty dvě dějové linie se tam prolínají a oba dva ti hrdinové, jak ten ze 17., tak ten z 20. století, se nakonec rozhodnou stejně, neodejdou do exilu, zůstanou doma a nesou vlastně všechny tragické následky toho svého rozhodnutí. O historické beletrii by se dalo mluvit téměř do nekonečna, o historické beletrii s tematikou Bílé hory. Já jsem vybrala alespoň několik reprezentativních titulů a je dobré samozřejmě také zmínit divadelní hry od Oldřicha Daňka a od mnoha dalších autorů. Dá se mluvit v podstatě téměř zase velmi, velmi dlouho o určitých filmových zpracováních, buď tedy doby kolem Bílé hory, ale zejména potom tedy 30. války, tam je těch děl vlastně hned tady celá řada. Asi by se dal zmínit jako jeden za všechny ten nejnovější koprodukční projekt České televize se zahraničními partnery, který posléze byl odvysílán ve dvou variantách, jednak tedy jako defenestrace, kde vlastně i historici komentovali ten historický vývoj, bylo to takové jakoby tokudrama, a potom vysloveně jenom tedy jaksi hraný snímek, který se jmenoval Bůh s námi a který si myslím, že je takovou jako velkou zmarněnou šancí toho, jak by bylo možné se možná zajímavě uchopit toho tématu stavovského povstání a Bílé hory. Tady si myslím, že to opravdu tedy vyznělo velmi, velmi dostracena. No a aby jsme se teda nedrželi jenom takových těch tradičních žánrů, tak já jsem si dovolila sem zařadit komiks, respektive tedy ukázku z obrázků z českých dějin a pověstí, což je něco, na čem tedy vyrůstala celá generace přinejmenším dnešních čtyřicátníků, když pomineme to, že to pak samozřejmě v různých variantách bylo vydáváno ještě dál. Nejdřív to vycházelo jako takový seriál na pokračování v dětském časopise Mateří Douška, pak to vyšlo knižně. A tady vlastně vidíme Bílou horu, respektive tedy to, jak je skoncentrován na velice malou plochu vlastně příběh bitvy na Bílé hoře. Vidíme tam v podstatě defenestraci, vidíme tam vlastně i Fridricha Falského, který tedy přijímá českou královskou korunu, bitvu na Bílé hoře, kde opravdu ta Bílá hora je vyjádřena takovým tím návrším, a zase tam vidíme úplně dole vlevo ikonickou siluetu letohrádku Hvězda. Pak samozřejmě tady král obědvající v době bitvy, hromady mrtvol posledních Moravanů u zdi obory Hvězda. No a posléze tedy řádění vojáků, odchody evangelíků do exilu, a pak samozřejmě tedy také poprava, která je opravdu pojednaná se všemi těmi zakonzervovanými mýty a představami o tom, jak poprava vypadala. Takže kat má červenou kápi, kterou samozřejmě nikdy nenosil. Je tam špalek, který se v Čechách nepoužíval. Je tam sekera, která se používala k utětí ruky, ale nikoli ke stínání hlavy. To se používal u nás vždy meč. A jsou tam tedy
i ti smutní odsouzení, kteří tedy čekají na ten svůj neradostný osud. Takže vidíme, jak se vlastně na velmi malou plochu dá všechno, co se jakoby v obecném povědomí pojí s Bílou horou, skoncentrovat. Takže máme tady krále cizince nezodpovědného, máme tady vlastně ten mýtus o těch posledních padlých u zdi obory hvězda a máme tady vlastně i takové to otevření, takové to antré do doby, která vlastně už není nebo nebyla donedávna vnímána jako integrální součást českých dějin, protože poslední věta tohoto vypodobnění Bílé hory zní, začala doba pro následování a útlaku. Takže je dobré dodat, že samozřejmě mnoho dnešních pozorovatelů, kteří se nějakým způsobem obrací k historii a nejsou zrovna jaksi velkými nadšenci pro to, aby si občas o té historii něco přečetli, vnímají spíše přes emoce, přes city, přes to, co jim samotným vlastně bylo prezentováno jako obraz minulosti v době, kdy třeba chodili sami do školy, tak samozřejmě přesně v tomhletom duchu dodnes vlastně vnímají Bílou horu. Usuzuji vlastně na to i třeba z některých ohlasů na seriál o Bílé hoře, který jsme připravili pro Českou televizi a který se teď vysílá a který na jednu stranu je přijímán velmi pozitivně, protože my jsme se tam už pokusili jaksi nenabízet jenom takový ten jednostruný obraz 300letého upění, ale pokusili jsme se o celistvější a vyváženější pohled na tuhle éru, ale na druhou stranu se objevují i vlastně reakce třeba konkrétně na tento seriál, které jaksi zaznívají takovým tím hlasem 19. století, jak v podstatě je možné, že někdo by připustil třeba jenom na chvilku, že Bílá hora nebyla tou největší tragédií českých dějin, jak je možné jak si přijímat vlastně jako integrální součást dějin, tak i katolíky, jak je možné vlastně dívat se na dějiny mezi lety 1620 a 1918 jako na integrální součást českých dějin. No samozřejmě, že je to možné, protože žijeme v roce 2020, není už potřeba dějiny politizovat takovým způsobem, jako se to dělo v 19. století, protože už nám tady jaksi ani nevládnou Habsburkové, ani není potřeba, aby se česká politická reprezentace vlastně formovala v opozici vůči nějakému útlaku z Vídně. To, že samozřejmě před současnou českou politickou reprezentací stojí úlohy možná mnohem závažnější, než je vymezování se proti Habsburkům, to už je úplně jiná kapitola. Teď si shrneme, protože se blížíme k závěru, aktualizační potenciál bělohorských motivů. Proč je Bílá hora tak populární? Proč se vlastně vždy vlastně v kritických momentech českých dějin znovu a znovu objevuje? Ty důvody jsou následující. Ona vlastně umožňuje nabídnout jakousi historickou paralelu k tomu, co se několikrát odehrálo v průběhu novodobých českých dějin, zejména v průběhu 20. století. K Bílé hoře se málo kdy někdo vztahuje v době, kdy se nic zásadního neodehrává, ale v momentě, kdy k něčemu zásadnímu dojde, typicky Mnichov, únor, srpen 68, ale třeba i situace po chartě 77. Tak to jsou přesně ty chvíle novodobých českých dějin, kdy Bílá hora ožívá a kdy funguje jako velmi zajímavá paralela k současnosti. Ty důvody jsou zřejmé. Je to vlastně možnost vyjádřit vlastně i v nějaké historické retrospektivě, že domácí odpor proti cizí nadvládě nebo možná cizí v uvozovkách tady už někdy v minulosti velmi silně byl. Je to vlastně otázka revolty a jejího násilného potlačení. Je to vlastně téma účtování vítězů s politickou a intelektuální elitou národa. Je to ale i motiv sebeobětování, protože to je věc velmi silně akcentovaná právě v tom mýtu posledních Moravanů. No a pak samozřejmě různé formy reakce na útlak od odchodu do exilu, což těch exilových vln ve 20. století bylo hned několik. V případě, že tady dotyční zůstali, tak potom téma aktivní nebo pasivní rezistence. Potom samozřejmě i téma přizpůsobení se od takového toho přežívání v šedé zóně až po převlékání kabátů. No a pak samozřejmě v té nejvyhrocenější podobě téma kolaborace. Takže k tomuhle ke všemu nám vlastně Bílá hora nabízí paralelu. Tohle všechno jsou důvody, proč se k ní dnes vztahují nejen politici, ale i umělci a jaksi další autoři, kteří mají potřebu svoji tvorbu a svoje používání vlastně vztahování se ke světu nějak historicky ukotvovat a nějak ho vlastně tedy vztahovat i k minulosti.
Já jsem sem zařadila vlastně i pozvánku takovou už staršího data na právě to kladení věnců na Staroměstském náměstí. Tohle je z roku 2003 a kdybyste si přečetli ten text, tak vlastně zjistíte, že tady se vlastně hledá jakási paralela mezi sjednocenou Evropou a mezi realitou 17. století. Je to hezká ukázka toho, jak vlastně účelově se zachází s reáliemi, s historickými reáliemi 17. století a jak vlastně pružná, flexibilní je Bílá hora, jak obrovský je její aktualizační potenciál, jak vlastně pružně ji nejrůznější jaksi vykladači dějin, kteří mají potřebu jaksi historicky ukotvovat svoje pohledy na současnost, jak pružně vlastně může být z jejich strany využívána. No a protože jsme se ocitli na závěru, v samém závěru té dnešní přednášky, tak já si dovolím shrnout, čím si myslím, že je dnes Bílá hora. Je obsahově flexibilním a takřka v každé době aktualizovatelným symbolem českých neúspěchů, selhání, traumat a frustrací. Dovolím si citaci z jedné politické satiry, která vznikla právě v roce 1968, a kde autoři Jiří Hochman a Miroslav Liďák, neboli Haďák, populární karikaturista dikobrazu z konce 60. let, napsali, kdyby nebylo Bílé hory, musel by si český národ sám navozit na kolečkách. Čímž je hezky symbolicky vyjádřeno, že v podstatě Bílou horu potřebujeme. Respektive budeme ji potřebovat tak dlouho, dokud nebudeme schopni přijmout zodpovědnost za vlastní dějiny, dokud se na ně nebudeme schopni dívat jako na nějaký celistvý proces, jako na něco, co samozřejmě mělo své porážky, ale co mělo i svá vítězství a obojí nám patří. I porážky, i vítězství. A nehrajme si na to, že to byly jenom porážky. Nehrajme si na to, že mezi lety 1620 a 1918 se tady odehrávaly nějaké jiné dějiny. Byly naše, zrovna tak, jako v podstatě jsou naše dějiny předtím a potom. Na závěr se ještě dá samozřejmě zmínit to, jak se s Bílou horou zachází v současnosti. Jsme svědky určité individualizace pohledu na tohle téma. Ta bělohorská symbolika se objevuje v některých písňových textech, třeba u Daniela Landy vlastně i ve vazbě na tu krylovskou linii, kdy vlastně to není příběh velkých dějin, ale je to příběh jednoho konkrétního individuálního padlého z Bílé hory. Když si připomenete vlastně píseň Poslední Moravan od Karla Kryla, někdy označovanou také jako Bílá hora a potom nově třeba píseň Daniela Landy také pojmenovanou Bílá hora, tak je to přesně o tomto. Nová kontextualizace, ta je z části daná neznalostí původního kontextu, takže když se podíváme třeba na některé, třeba i amatérsky vyrobené videoklipy, které vlastně používají třeba ten text Daniela Landy, tak zjistíte, že tam jako obrázkový doprovod je třeba použita bitva o Helmův žleb, takže souvislost mezi bitvou o Helmův žleb a Bílou horou by asi hledal málo kdo, ale jak vidíte, tak minimálně tady v té rovině jaksi účelově sestříhaného videoklipu se může objevit. Pak samozřejmě je tady téma demitizace, protože přinejmenším od doby, kdy se tomu začal systematicky věnovat Jiří Rak, tomu tématu českých mýtů a jejich fungování, zejména v jeho případě v 19. století, tak se ta demitizace pohledu na Bílou horu přímo nabízí. My jsme se o to kdysi dávno pokusili v rámci televizního cyklu Dějepis na ruby, kde jsme zkoušeli vlastně modelovat takový jakoby kontrafaktuální vývoj, kdyby tedy na Bílé hoře naopak jako zvítězil Fridrich Falský, co by se odehrávalo. No a teď si vlastně s těmi kontrafaktuálními dějinami hrajeme znovu ve výstavě, na výstavě vlastně, která se jmenuje Cesta nahoru a je to vlastně výstava, která teď je už k dispozici v Národním muzeu, sice ještě není otevřena, ale v souvislosti tedy s polevováním opatření souvisejících s koronavirem se tak stane během několika dnů, takže i tam jsme kromě vlastně mapování Bílé hory si dovolili takové úkroky stranou a pokusili jsme se vlastně modelovat, co by bylo kdyby, jak kdyby šel vývoj trošku jiným směrem. Takže to je vlastně i docela efektivní cesta, jak demitizovat některé vlastně zažité pohledy na Bílou horu, protože ne všechno se muselo nutně odehrát tak, jak se to odehrálo a konzervativnější historici samozřejmě kontrafaktuální nebo alternativní dějiny odmítají, ale myslím, že není důvod říkat, že historie nezná kdyby.
samozřejmě, že je mohla znát a samozřejmě, že vývoj mohl běžet i úplně jinými směry. Existuje část vlastně popularizační literatury nebo publicistiky, třeba kniha Václava Junka nazvaná opravdu Temná bílá hora, kde jsou to vlastně takové pokusy také o určitou demitizaci, která ale se svým způsobem zase trošku točí v kruhu, takže pokud by to někoho zajímalo, může si to tam potom přečíst sám. No a pak samozřejmě je tu téma ekumenizace, protože samozřejmě jak protestantské církve, tak katolická církev si uvědomují, že přesně Bílá hora je ta událost, která nějakým způsobem má potenciál dodnes štěpit společnost, i když jenom její malou část. Připomeňme si, že jsme přece jenom zřejmě vůbec nejateističtější zemí Evropy a že vlastně málo kdo má potřebu se nějak oficiálně identifikovat s určitým vyznáním nebo ještě tedy jak si demonstrovat to, že je praktikující věřící. Takže samozřejmě, že to téma ekumenického uchopování Bílé hory vždycky bude omezeno spíše jenom na tu část lidí, kteří se aktivně hlásí, ať už k některé z protestantských církví nebo ke katolické církvi. Ale každopádně je to určitý zajímavý vlastně prostor pro nějakou vzájemnou diskuzi. Poprvé se vlastně projekt Bílá hora 2014 objevil už tedy před o němi 6 lety. No a v současnosti jsme vlastně svědky takových událostí, jako je třeba vstyčování kříže, smíření v Aleji exulantů na Bílé hoře a podobně. Takže jak ta rovina, kdy Bílá hora funguje vlastně jako štěpící element, tak ta rovina, kdy vlastně pro část společnosti může fungovat jako něco, co je prostorem vlastně k setkávání, k vzájemné diskuzi, to všechno je tady dnes přítomno. Ale ať se nám to líbí nebo ne, patří do našich dějin a samozřejmě výklady téhleté události po zásluze dneska už jsou opravdu přinejmenším tedy v té převažující části historické obce radikálně jiné, než byly v 19. století. Myslím si, že je to dobře. Nemám problém s tím, že někdo potřebuje mentálně v 19. století zůstat a kdykoliv ráda povedu diskuzi s kýmkoliv, kdo má potřebu se o tomhle tématu bavit. Někdy je to těžké, protože pro část lidí je samozřejmě nejen Bílá hora, ale dějiny obecně záležitostí nikoli znalostí, ale spíše záležitostí citů a nějakých jaksi projekcí vlastních emocí do minulosti, ale s tím se konec konců musí počítat. Jsme historici, my dějiny jenom vykládáme, nejsme jejich vlastníky. Děkuji vám za pozornost. A tím zároveň vlastně i děkuji za všechny kolegy, kteří se zapojili do tohoto přednáškového cyklu. Dnešní přednáška byla poslední, takže se loučím za sebe i za ně. A děkujeme ještě jednou všichni za pozornost.